Toto shromáždění ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Žalmista vyznává, jen v Bohu se stiší duše malá. Od něho vzejde spása. Jen on je má skála, má spása, můj nedobytný hrad, mnou nikdy nic neotřese. Amen. Posaďme se a uslyšíme zpěv žalmu 23. Povstaňme k modlitbě. Pane Bože, přicházíme dnes zarmoucení z odchodu paní Agnes Štrajtové. Ano, jsme smutní, ale současně plní vděčnosti a naděje. Tolik jsme toho od ní přijímali. Děkujeme za to, čím pro nás byla. Děkujeme za to, co všechno mnohé z nás naučila. Díky za její osobnost, za její dobrotu, úsměvy. Prosíme tě, osuš slzy těch, které její odchod zasáhl nejvíc. Mluv k nám v tichu této chvíle ty sám. Vždyť tvoje potěšení je lepší než potěšení vlastní matky. Dej nám právě dnes pocítit, že nejsme sami v žádné chvíli našeho života
ani ve chvíli, kdy prožíváme bolestnou ztrátu. Amen. Čtení z písma svatého pro tuto příležitost je žálm 23., který už jsme před chvílí slyšeli zpívat, a já ho přečtu ještě jednou, a sice v kralické verzi. Hospodin jest můj pastýř, nebudu míti nedostatku. Na pastvách zelených pasem nech vodám tichým mne přivodí. Duši mou očerstvuje, vodí mne po stezkách spravedlnosti pro jméno své. Byť mi se dostalo jíti přes údolí stínu smrti, nebudu se báti zlého, nebo ty se mnou si. Prud tvůj a hůl tvá, toť mne potěšuje. Strojíš stůl před obličejem mým, naproti mým nepřátelům. Pomazuješ olejem hlavy mé, kalich můj naléváš až pokrývá. Na to i dobrota a milosrdenství následovat mne budou po všechny dny života mého. A přebývat budu v domě Hospodinově za dlouhé časy. Amen. A kdo je z Boha, ten Boží slovo slyší. Amen. Posaďme se a budeme společně zpívat píseň číslo 342. Nacionály jsme položili na klavice, můžete se tady připojit. Píseň 342. Kristus je má síla i spasení. Z žalmu 23. připomenu část 4. verše, která je také vytištěna na smutečním oznámení. Nebudu se bát ničeho zlého, vždyť se mnou jsi ty. Nebudu se báti zlého,
nebo ty se mnou jsi. Amen. Milý Jindřichu, milá Moniko, milá zarmoucená rodino, milí přátelé, bratři, sestry. Shromáždili jsme se, abychom se rozloučili s paní Agnes Štrajtovou a odevzdali ji do Božích rukou. Odchází žena vzdělaná a noblesní, plná lásky ke svým nejbližším, ale současně taky milá a otevřená k mnoha lidem, s nimiž se setkávala při mnoha příležitostech. Vzpomínáme na její vitalitu, na její přátelskou a laskavou povahu. Mně samotnému bylo přitom dáno se s ní setkat jen jednou v životě. Ale mnozí z vás, kteří jste dnes přišli, byste jistě mohli mnoha jinými přívlastky její osobnost vystihnout. Nebudu se báti zlého, nebo ty jsi se mnou. Je to jedna věta, část 23. žalmu. Tento žalm si dovolím říci, že vystihuje víru její vlastní i nejbližší rodiny, jejich společné krédo. S touto větou jsou také v souladu životní postoje paní Agnes. Bůh o nás lidi pečuje. Až tak, že se stává naším hostitelem. Obnovuje naše síly. Staví nás na nohy, abychom mohli jít v životě dál. Tohle všechno je skryto za vyznáním Hospodin je můj pastýř. Dává mi vše, co potřebuji k životu, chrání mne. A i kdybych měl jít údolím stínu smrti, nebudu se báti zlého. Vždyť ty jsi se mnou. Nebudu se bát v různých životních těžkostech a dokonce ani tehdy, když budu stát tváří v tvář smrti. K dobrému Božímu řádu patří počátek a stejně tak i sám konec našeho života. V tom všem si, Bože, se mnou ty. A proto se nemusím bát zlého. Ty jsi blízký, ty na mě nezapomínáš. Ty jsi moje opora a síla. I ve chvílích, kdy se můj život uzavře. Možná nás až překvapí, jak se žalmista vymezuje vůči svému vlastnímu strachu. To je velmi silné slovo, silné vyjádření. Kolikrát jenom v písmu svatém zazní tato výzva, neboj se. A nebo přímo lidské odhodlání, nebudu se bát, Bůh je se mnou. Zní to jako rozhodnutí. Je to ale reálné? Co pak se člověk jen tak snadno může rozhodnout, že se nebude bát? Vždyť se shodneme přece na tom, že pocit strachu zná každý z nás. A v některých případech nás strach dokonce může i chránit. Nejspíše to bude tak nějak podobně jako s tím rčením, že nemůžeš zabránit tomu, aby ti nad hlavou létali ptáci, ale můžeš zabránit tomu, aby si na tvé hlavě udělali hnízdo. Ano, bát se je přirozené, ale strach nás nemusí ochromit. Nemusí nás sevřít tak, že bychom přestali být opravdovými a autentickými lidmi. Takže i ten moment rozhodnutí je zde na místě. Ano, v tomto smyslu je na místě se rozhodnout, nebudeme se bát.
Josef Hasil, někdejší převaděč a král Šumavy, vyslovil větu: jakmile se jednou začneš bát, budeš se pak bát už vždycky. Pakliže si necháme strach přerůst přes hlavu a zahnízdí se v nás, snadno se stane v našem životě určujícím prvkem. Paní Agnes si toto nepochybně uvědomovala třeba ve chvíli, kdy odmítla ruskou okupaci naší země a nesměla kvůli tomu v Olomouci učit hudbu. A nebo v časech, kdy byl její muž v 80. letech vězněn komunisty. Takovým postojům osobní statečnosti se člověk musí rozhodnout. Nebudu se báti zlého, vždyť se mnou jsi ty. Žalmista sám neměl na růžích ustláno. V té písni zpívá i o svých nepřátelích. Ale Bůh je přesto jeho pastýřem, dárcem mnohého dobra. On je jeho posilou až do okamžiku smrti. Tento tón převažuje, tón vděčné radosti. Když jsme s panem Jindřichem a s paní Monikou tuto dnešní bohoslužbu připravovali, shodli jsme se na tom, že nechceme, aby vyzněla jako smuteční ceremonie, ale jako oslava života paní Agnes, který se uzavřel. Ano, vzpomínáme její památky, oslavujeme její životní svědectví a přitom všem chceme společně především oslavovat Boha. Boha jako dárce života, jeho udržovatele, ochránce a průvodce až do chvíle, kdy se život uzavírá. Už úvodní modlitba naznačila, že je tato chvíle i naše společné setkání vyjádřením vděčnosti. Za vše, co skrze ní směli přijímat v prvé řadě její nejbližší, ale taky její přátelé, sousedé, zkrátka všichni, kteří se s ní setkávali. Paní Agnes byla učitelkou hudby. Hudba je darem a krásným prostředkem, kterým se dá vděčnost vyjádřit. Je krásným prostředkem, kterým smíme oslavovat dar života. A hudba je taky jistě zbraní proti strachu. A proto v této chvíli společně vyspívejme svou vděčnost za dar života Agnes Štrajtové i za dar života vlastního. Amen. Zpívejme píseň 286.
Ignácovi Chrásteckým. Narodila se jako Milada. Byla dvojčetem sestry Marie. Její matka byla ženou v domácnosti, otec, který byl hudebníkem a vynikajícím hornistou, měl angažmá například v divadle v Zagrebu, plzeňském divadelním orchestru a po válce divadelním orchestru v Olomouci. Paní Milada po základní škole studovala konzervatoř v Kroměříži, obor housle. Po absolutoriu nastoupila jako učitelka na Lidové škole umění v Olomouci. Také ráda zpívala, byla členkou divadelní skupiny Dostavník, kde byl režisérem Pavel Dostál, budoucí ministr kultury. Hrála také v kvartetu, ale také profesionálně tancovala. Věnovala se mimo jiné také gymnastice, ale i poezii a literatuře. V Olomouci studovala univerzitu 3. věku. V roce 1965 potkala svého manžela Jindřicha Štrajta. Začínala používat jméno Agnes. Po 6 letech vstupují do manželství, odcházejí z Olomouce na Sovinec. V roce 1971 se jí narodila dcera Monika. Ta dnes žije v Portugalsku, učí na tamnějších vysokých školách a je děkankou hudební fakulty. V letech 1973 až 1974 paní Agnes zakládá na Sovinci hudební pobočku a vyučuje hru na flétnu, housle, klavír a kytaru. V 90. letech učila na Lidové škole umění v Rýmařově. Byla velmi oblíbená. V 80. a 90. letech na Sovinci pořádá vernisáže, výstavy, koncerty, divadelní představení. Věnuje se kulturním aktivitám, které přesahují rámec místní kultury. Na Sovinci vystavují slavné sochařské a malířské osobnosti, jako například Olbram Zoubek, Adriana Šimotová, Inge Pesková, Jiří Lindovský. Bývala vždycky duší těchto událostí. Mnohé z těchto kulturních akcí zahajoval a uváděl také profesor Josef Jařak. Posledních 9 let se léčila s Alzheimerovou chorobou, nejprve v Komárově a potom v Olomouci. Zemřela dne 1. srpna ve věku nedožitých 81 let. S paní Agnes se loučí manžel profesor Jindřich Štrajt, dcera Monika, zet Joao, vnuk Daniel. A samozřejmě také přátelé, známí, žáci, zkrátka všichni, se kterými se setkávala, s níž jistě mnozí jste dnes zde přítomni. I ti, které mnohému naučila a kteří toho od ní sami mnoho přijali. Uslyšíme nyní tohle.
Prosím, povstaňme společně v modlitbě. Pane Bože, náš milostivý Otče, prosíme tě za zarmoucenou rodinu. Pomoz jí nést její zármutek. A prosvětluj ji i nás všechny svým světlem, které přišlo na svět ve tvém Synu. Přicházej ve všech dobách jako živý duch, který staví na nohy a vrací radost. A pomáhej nám, Pane, žít v pravdě. Ať nechápeme meze, hranice a konečnost jako příkoří a nespravedlnost, ale jako bránu k věčnosti. V této konečnosti a právě v ní, ať dokážeme plně prožívat lásku, žasnout nad krásou a moudře tvořit vztahy s lidmi i s tebou. Ať dokážeme žít naději života. Pane Bože, dej nám i to, abychom dovedli být shovívavý, laskaví, chápající i taky ve svých lidských soudech. Ať si dovedeme vždycky obléci plášť pokory, která nám připomene naši lidskou nedokonalost. A to, že se neobejdeme bez tvého odpuštění. A tak prosíme, neopouštěj nás, zastávej se nás a stůj při nás. Amen. A pomodleme se společně modlitbu Páně, Otče náš. Kdo můžete a chcete, připojte se. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království, i moc, i sláva, na věky. Amen.
Poslyšme čtení ze 14. kapitoly Evangelia podle Jana od 1. do 6. verše. Pán Ježíš Kristus pověděl svým učedníkům: vaše srdce ať se nechvěje úzkosti. Věříte v Boha, věřte i ve mne. V domě mého otce je mnoho příbytků. Kdyby tomu tak nebylo, řekl bych vám to. Jdu, abych vám připravil místo. A odejdu-li, abych vám připravil místo, opět přijdu a vezmu vás k sobě, abyste i vy byli, kde jsem já. A cestu, kam jdu, znáte. Řekne mu Tomáš: Pane, nevím, kam jdeš. Jak bychom mohli znát cestu? Ježíš mu odpověděl: já jsem ta cesta, pravda i život. Nikdo nepřichází k Otci, než skrze mne. Amen. Věčný Bože, tobě odevzdáváme naši zesnulou paní Agnes Štrajtovou a činíme tak v dobré naději budoucího vzkříšení z mrtvých na konci času. Amen. V této chvíli bych chtěl vám všem, kteří jste přišli a tohoto shromáždění se zúčastnili, jménem rodiny srdečně poděkovat a přijměte požehnání. Pokoj Boží, převyšující každé pomyšlení, ať střeží vaše srdce i mysl v Ježíši Kristu, našem Pánu. Požehnej vás všechny Bůh Otec, Syn i Duch Svatý. Amen. Apoštol pověděl: nemáme zde místa zůstávajícího, ale onoho budoucího hledáme. A tak v této naději nyní doprovodíme naši zesnulou paní Agnes Štrajtovou v krátkém průvodu před kostel, odkud bude rakev odvezena. Poté můžete také kondolovat pozůstalým. Někteří jste tak učinili už před začátkem bohoslužby a můžete tak samozřejmě učinit i potom v dolních sálech. To je další oznámení. Zarmoucená rodina srdečně zve všechny do dolních sálů ke společnému setkání, taky k malému občerstvení. A budete moci také zhlédnout promítané fotografie z života paní Agnes. A konečně bych chtěl oznámit, že při vycházení zde před schodištěm rodina umístila pamětní knihu. Vaše záznamy, vzpomínky a podpisy budou velmi vítány. Prosím, tedy nyní preludium a budeme vynášet rakev.
Pán Ježíš Kristus pověděl, já jsem vzkříšení a život. Kdo věří ve mě, i kdyby umřel, bude žít. Amen. Ze srdce vám všem děkujeme, že jste nás přijeli podpořit a rádi bychom vás teď pozvali na malé občerstvení přízemí tohoto kostela, takže jste srdečně zváni na malé občerstvení. Ano, to taky promítání zavřít místnosti, jsme připravili pro vás promítání fotografií mojí maminky. Mnohé z nich jsou tady vlastně od známého fotografa Jindřicha Budívalna. Takže prosím vás, zůstaňte ještě s námi, pokud můžete, moc rádi s vámi promluvíme. A ještě jednou moc vám děkujeme za vaši přítomnost. Bylo to taky pro nás velkým požehnáním a podporou, že jste tady dnes byli s námi. Děkujeme. Já vám všem děkuji a udělali jste nám všem velkou radost. Jdeme se teďka radovat. Takže vás zveme tady. Něco dobrého máme. Stojí. Zkusím robit. A, ty teď ještě. Já jsem se právě chtěl zeptat, když jste říkala, že vás Troje tě jenom obejmu za oba. Jak je možné, že vás že si taky pochoví máda. Já se omlouvám. Co? Musíte vidět, jak to
Já tebe velkou radost, že jsi přišel. No tak to jo, to člověk musí, ne? Dala jsem poličce, jsem dala obálku, do prdle taky a pro ní na perdiář na příští rok. Já místo růžičku na 2 dny. Jindrou přijdu 14. To se říkáš na konkurenci, na druhé. Jo. Si moc nekonkurujeme, každé dělá něco jiného. Fakt skvělý. Pojďme dál. Dobrý den. Děkuji, že jste přišli. Dobrý den. Mám takový nervální po 12 letech, teďka pracuji na další. Těmi dnu, ne? No, tak mi je to jako někdo Postav se. Myslím na tebe. Poslouchej mě. Moc musím omluvit Martu. Víš proč? Ona by, ale ona zastupuje jednu sestřičku, ale obce nemá. Ona má problém s nohama. Ona, někdo kdyby jí dovez, protože já jsem jel vlakem, víš, už nemám auto, jo. Určitě. Bude domluvit. Já jsem Monika, jako všechno je dobré. No to chce Monika, nevidím, můžu vidět.
trošku opravíte trošku, ale já už jsem rozběhl. Takže uděláme výměnu. Uděláme výměnu. Kluci, neutíkejte mě. Si neutíkáme, jdeme jenom. My jsme taky skoro příbuzní s Musilovejma. My si píšeme na dopisy denně. Pojďte, děcka, věc. No právě, jo. Pojďte domů. Já se to líbím. No právě. No právě. Tak jdeme. Pojďte domů. Musíte vidět ten film. No ne film, to je taky Kateřinky zádný. Hado, miminko, zemínko. Už není takový miminko. Není miminko. To je krásná holka. Že? Povedla se nám. Po mamince. Po mamince, jo. Ty jsi laskavá. Pojďte domů. Vidíš, tady je krásně venku, že jo? Tady je krásně to teploučko. Děkuji to pro rád. Jo, mami. Mami. To prostě zase jako to může být Bude to teď. Teď to bude do. Budu moc rád. Je to smyčka, půjde to na smyčce. Budu moc rád. Na to 3,5 minuty. Určitě se mi to podívá. To speciálně se musím. Já si to tak vážím, že mě jako... Hele, jo. Fantastické. A teď konečně vidím do večera. Hraje pořád. Vzpomínám, když jsme ještě tančili, my jsme tam byli na židličkách, na stole, na nějaké večírku. Jsme si pozdravit tím druhým. Jo. Kluci, byste dělali takovou velkou rádu. Je to naprostá samozřejmost. My na tebe. Já jsem na to taky myslel. Já tu Agnesi, já jim mám pořád moc, děkuji vám za milou, těším se na další a tak pořád. Já jim mám v telefoně ještě, opravdu. Já taky. Já vždycky zabrčím. Ale počkej, ty ukážeš mi. No tak já Svaťa má na to doktora, Duško. Svaťa neumí s tím zacházet. Co vám poleze z hlavy? Tak ještě jednu.
Tak ukáž. Musíte vidět, jdeme se na ty fotky podívat. Já jsem Daruška viděl ve 3 letech naposledy, když měl hned poznal. To asi ne, ale my jsme si my jsme si povykládali. Jo. Tak to je tak 8 let zpátky. Dneska bych to nechala být, když tak napít. Teďka se teda jedeme mimo signál, ale když tak už pěkně, tak on se s náma spojí. No, bylo by to asi lepší, když v Olomouci se sejdeme po sebou. Bude ani větší klid. Sejdeme potom. Já mám ještě doma pejska, a jasně. Od té doby bylo nechalo. Je začali.
Takže ne, že by jako se stýkali k rodičům. Prostě ne, že lidi tam byli, ale kuchyňka a další místnost.
Jak to